krásný tady. Ahoj. Jsme zahráli disc golf. Mě hrozně nadávají, že prostě jsme jako v Praze. A teď ty malý dáme. Do kterýho? Mama je tady do ukazováčku. Odsud sám. Ne, tam jsou sušenky vážně. Já vím? Ne, táta. Tati jde. Rozjímání. Hlavně pozdraví milion. Prosím, něco vzácnýho. I vás. Tak se dáme ještě jednou, ať to, jo? Vyřešené. Vždycky mi řekneš, co chceš udělat. A nebo. To je Liza, to je. Dobře. Nevím, nebo chcete jít domů chvilku? Tak počkej, tak... Chtěla být kočička, ne? Kolik nebo dva? Já jsem řekl. Tak budeme pak spolu, jo? Jo, tak. Větí, tak pojď, tak se to. Protože to má červený to. No, super. Je zase křivo tam, že? Jo, tady je první dřevo, tam budeme. To tě můžu zahodit. Jo. Mám 7. Tak, správně. No. Jo, můžu si to na celý. Dáme si kus. Když na to šáhneš, tak tě to bouchne. Pozor, je to pod proudem.
mušlíčka tam vyjde dát.